pod obchodním domem Tesco se staví dva obchodní domy. Jeden obchodní dům je rozdělen na dvě prodejny. V jedné prodejně má být prodejna KIK, ve druhé prodejně, myslím, že to je DM prodejna. A v tom druhém obchodním domě opravdu nevím, co tam bude. To se uvidí. Pak součástí té stavby je parkoviště pro 54 osobních automobilů, prodloužení chodníku v ulici Sokolovská, no a nezbytné přípojky ke stavbě.